Trup ženy, 25 až 30 let, střední postava, váha kolem 60 kg. Bez hlavy a končetí. Já jsem chtěl jenom podotknout, že my tři jsme už leracos viděli. Ale něco takového jsem opravdu neviděl. Co když tady teď máme nějakou novou bestii? Kde je vaše žena? Zdrhla, no. To je přeci jasný. Já ho chytím za to děločný. 30 prípadov Majora Zemana. V sobotu o 20.15 na Daito.